Braňás. Moje 8. div světa tohle. Co to máš, Fachmane? Ten zelňák. Placka se zeleň. Proštěpánek. Čau, jdeme chytat ryby, tady jsme si našli krásně. Doufám, že nám tady to dobytí, jako u moře. Ty vole, je tam. Ty vole, je tam kamo, to je mocej. Pičo. Počkej. Já ho vezmu do ruky, Ber ho. Počkej. To je 10, kámo, to je 10. Bacha, kámo, třeba kouše. Jdeme, klouže. Jo, mám ho. Jo, ber ho. Neflákni s ním ještě. Fetiš porno. Klouže. Beru, já se nepostavím. Jdeme ho rovnou, ho ochutnáme. Ochutnej to, pěkně vychlazený bude. Ten syčí. Tady, syčák. Vykustil ho? Nám do půjčí. No jdeš jo. No ten musí být. Pane. Panečku. Výborný. Vlog? Čau. Hele, já vám to tady představím, to je Frandova chata. Tady máme takhle zahrádku, kde krásně voní tráva. Jo, tady máme vinný sklípek, tam bych se ale trošku bál chodit. A tady už je náš krásný prostor, kde se dneska bude pít to maso. Tady na to ohništi, tady. Tady se teda ještě dopejkali židi z minula, jo, tam jsou vysypaný. Tady máme krásný posezeníčko. No a ještě máme pro Štěpána takovou special abilitu tady. Když se podíváte tady dozadu, tak máme pro něj úplně výborný prostor na koupání. No, prvotřídní bazének. Je vidět, že je to přichystaný přesně pro něj. Ano. Jo, Krásně tady. čistý, cítím ten chlor z něho. Co chce víc? Ale jako tam, jako, podle se nějaký lázně, že jo, tam se vykoupeš. Tam máme když tak loďku a kolo, jo, kdyby byl. Nějaká ta nouze, no. Pane Ryzáku, co se stalo? Co teď provádíte? To jsem se říznul, no, co si budem. To je to teď stejný provádíte? baterko, odkud to jde? Jde to ze stejného Kolik hodin? směru. Takhle. 240, dobrý. Dobrý. Co se vám stalo tady? To jsem se říznul. Na to kde jste jste to se zblízka, říznul? Tady, jakoby, tady do prstu. Ježiše, co to je? Ty jak si to povedlo. No takhle jsem jel. A co teď takhle mi šla děláte? ruka. Popište nám, co teď Čekám děláte. na záchranáře Fandu a Evu. Kámo, to, Ale to ne, kdybych teď jsme takhle viděli, že jste chytil tady a něco takhle prováděli. ohnul, tak Jo, to by jsem si takhle dal ketanu. vypadnul ten pach. Co je to tady za antenku? Tím voláte se? Jo, tím volám vole 12. 112. Proč to začíná tak A špatně? hádám, že jste si takhle škrtil ruku. Že si takhle škrtíte ruku. To je jaký znamení máme na Zdá se mi, že už vám to tolik neteče. domů, ty vole. Hej, ale ono to fakt neteče. No. Přijel Eva, vole 5 minut a už se nesá chříznout. Mimochodem, dámy a pánové, tady tomu Štramákovi přijela přítelkyně. A mezi tím jim tady dělám psychologa. A on sem nese akordy. Co to je? To je na... Potřebuješ to stáhnout, ne? No. Ale nejdřív bych to třeba potřeboval Dezinfikovat. umýt. Hej, dojdi do mrazáků, tam je vodka. Tam je vodka. Já jí to bude pálit. Vodkou, to je čistá dezinfikace. Se někdy dezinfikovat. Jo, ale kámo, to nemusíme dezinfikovat. Budeš to Jo, dezinfikovat. určitě. A mě potřebujeme si dezinfikovat ruce. Pod mým dohledem to budeš mít dezinfikovaný. Ale vodu přines ještě, já to umejem. Prej, vy jste vypili tolik ty vodky. No, vypili. Čumkáme, já jsem to povil a začalo to týst. Ježiši. Podívejte se na to, dámy a pánové. Čerstvá krev. Já to ne... Já to vlíznu. Já to hned a teď HIV. Ne, to znamená, že... Jak špinavo! Díky přes to video, ty vole. Když je takhle tmavá. Když je tmavé ze žíle, když je světlá, tak je stopný. A tamhle je ta vodka, kterou... Takže je to dobře, že to teče tmavý. No, de facto, no, protože to bylo světlý, tak to neteče, ale stříká úplně totálně, no, takže dobrý, no. Murne ruka. No čím teď jsem si to povil a začalo to týst zas. Já byl na Helpíkovi v 5. třídě. No vole, já mám taky kurzy. No, můžu to zase. Kapesníkem to ještě vzít možná. Celou roku využiju kola. Drž, jo? Pan chirurg zub. No, pohoda. Ej, ale cucejte to někdo, teď je to škoda! S tou krví, ty vole.
Možná, kdybyste někdo pil moji krev, tak máte větší výdrž. Ty pičo, to je pěkně ledový, co? Hej, vytáhni mi z toho. Pozor, nepolej ten zpěvník, vole. Ty a už jak je úplně, Ne, asi. jak úplně kroužkle. A já nemám to, ať to Fanda vytáhne. Ty jsi- radši. Jsi koště. Ne, no tak já mám špinavý ruce. Jo. Já nevím, ale zítra pojedu asi rovnou do Krče. Kamo tetanus. Tak to pak vezmem obvazem. Vůbec nelepí, kámo. Hej, dám na to na... Nemáš na tom tu Evo, vodku? přinesla bys Na tom prosím to tu. lepítku? To musíš nechat Tu zaschnout, lékárnička, já tam mám protože to náplesti. ten alkohol rozlepuje. No. Já tam dám náplast a pak to obvážu. To prcám, vole. Krát se bojím, že když povolím, kámo, tohle, takže to začne zastíst, ty vole. Upadne ruka na Kolik je čas? Pane Zuby, jak to, že nemáte roušku na A operační rukavice? sále? Do prdele, já tam asi dostanu nějaký filcky, nebo něco takového. Kámo, ono to nechce držet do prdele. Lepidlo? Výborně. Jo, to tak záleží to. Hej, kdybychom měli ty A kde mají být? cvačky, že bych to scvaknul. No jasně, potom se si Kámo, ale ono, jako to ono fakt, se to ale dělá. ono se to dělá. kondom. Hej, a pamatuješ si na tu chemii, jak se ptala Krutová, čím zastavíme krvácení a já? Ketem. Ej, já to můžu Tak se tam vysvětlila, co to je, ne? Tak to je tohle, prosím vás. Ty vole, já si to už musím povolit, Já já. jsem slepej. Co, necítíš ruku? No, už to začíná bolet, ale tady. Čemu já si na tady halidušku tato, ale To nám to začíná. Jsou tam i nastříhaný. Ej, přines tu Tohle. Ne, to čím ne, to je použitej. kondom. Přinesu tu svoji? To už nic není. Tamhle v tom plastovým to není. Tohle? Vytáhni to. Jo, to jsou baterky. Náplastí nebo polštářky. Hej, já bych to slepil vteřině. Tady je šátka. Jo, tak to ne. Já bych tam dal tohle, tamhle jsou náplasty. Tohle? Chceš Počkej, já to můžu? dávat? A kam to? Prostě to přelep, vole. Do píči. Tohle? Ne, vole, musíme to udělat tak, aby se to stahlo. Tak to udělej. My jsme Evo, jdi mu lékaři, jak asistovat. Já umím. Proč tady není Vojta? Kde je Vojta lékař? Tímhle to potřebuješ stáhnout, potřebujeme, aby to zaschlo. Nestáhneš, kámo. Ať to zaschne, jenom to takhle drž Že chvíli. tak zkusíme tyhle ještě nastříhat, ne znova. No tak a ta leží na tom, ta leží Co? vevnitř leží tahle. Co chceš nastříhat? To mrdejte, kámo. Otoč se Tvojí kámo. mrtku chtějí nastříhat. OK. Sorry, mě už to sere. Omlouvám se všem, co to sledují, ale důvody psa mamince. Ve jménu větru. Štěpáne, nadržel záběs mi prosím někoho. Jo, klidně. Jenom tady to máš nůž? Hele, překvapivě mám. Počkat, ten okolo. Měl se to nejdřív polít tou vodkou. No tak se ještě někdo popálí, ty vole. Pak to bude oprava? A bude úplně kolem. Bohužel se dneska nikdo nespálí. Už to sem, ty vole. Ty to zapaluješ jak Málo papíru, ty. vole. Jenom tak tlačte. Ty vole, to Kurva neříkám drát. vůbec. Spalujeme důkazy o Jirzákovi. Já si to radši nechám takhle u sebe. Ukáž, co uděláme s tím. Ty vole, prosím vás, nepalte potom můj mobil, protože to je taky důkaz o Jirzákovi. Co je ten nůž od... Co je ten nůž od krve, jak jsi mi to dal, tak to mám taky celou ruku od krve. Kámo, prosím, hlavně si ještě ty fukni ruku, vole. Kámo, víš, co jsme měli udělat? Že jsme nažhavit normálně nějaký železo a normálně to zapálit. Cech, ty mrtko. Máte nějaký Tohle by se asi neuchytilo. To by se uchytilo. LB šlo z prosečnice, cestujeme po vali slunečnice. A tohle známe já, kámo, z písničky, vole. A co? Tenhle ten začátek, co hraješ, to je nějaká známá písnička. každý písničce skoro. Nějaký anglický. V anglicky nebude A pak? slunečnice. Když přišli v kameňáku, v kamenném přívozu most, měli toho opravdu dost. U nějakých vodopádů dali si přestávku, Štěpán remcal, že už chce na Evo! A tam vám všem ukazoval, ne, to by nechtěl. ukazoval svoji občanku. A ulovili jsme dobrou rybu. Něco naučil, co? Kozla 11! Cestu byl Braníka jede. A tohle je největší pravda, co je v této písničce. Močka, jak to každý ví. nebo 12? To je 10. 12 kozla mi se ani nedala. Čumte na tu smažku. Čumte na tu děvku.
Štěpáne! Štěpáne! Rybařík! Rybařík! Hele, to můžeme mackovou, ne? Ne, tam spím taky, já chci mít suchý polštář. Je to jenom voda. Slyšel mě vůbec? Rybařík! Jsi usnul zase jak první. Jsi děláš prdel, ne, vole? Štěpáne! Jdu si spát. Tak spinkej, Štěpánku. Dobrou noc. Dobrý den, jmenuji se František Zub, jsem investigativní reportér a právě si jdeme kouknout do chaloupy na Hradišku, co tam dělá Štěpán, Eva a Gaboun. Tady mám ještě svého pomocníka, Tamana Hnavyho, který nám pomůže. Tam máme, co si myslíš o tom, že dneska ty mi nepřišla? Jdeme dále, pane. Musíme vidět, co se děje. Samozřejmě, Nemáme moc času. jelikož jsem jeho velmi blízký přítel, vím, že ho to velice zasáhlo, že ty mi nepřišla, takže doufám, že příště přijde. Tak jdeme do toho. Tam máme, běžte přede mnou. Ano, pane. Tak jak to okomentujete? Že bych to šel dostáhnout. Ale. Tuším, že tohle se pašovalo jako tož. Kouzla. Ty vole, docela velký, co? Jakože celkem jo, no. Štětko. Vytahla to spodní. Fando? No, Asi to neměl vytahovat to ty spodní. vole. Já myslím, že by tam mám Henavy, anebo Michal Gabriel měli jít pomoct, protože já jsem Asi kameraman. nečumte na mě. Do píči. Ten telefon. My jsme ještě něco pokazali. Tady. Ty vole, rybaříka. Snažíte se tam rozšit. Tam byl pláč, rybaříku, zvedni se. Pláč a dejte. Doufám, že se to točí. Tak nás ne, točí? Jo, dobrý. Jo, ty vylezeš do prda. Umí to tu někdo zaostřit? Ne. Ploď! To není světlo, kvůli tomu. Ploď! Štěpáne. Do prdele! Tlač, vole! Tlač to Jo. vole, nebo nevnímá. Není mrtvý. Žiješ! Hej, dechal, ne, když jsme si povídali. Štěpáne, ujni, potřebujeme udělat větší postel. Zvedni tu prdel, chcánko! Štěpáne. Tlač to tam. A akorát je to musím... Jo, už je to tady Je skoro. to. A to sem nesedí, kurva. Já jsem říkal, že jsi měl vytáhnout to spodní, že jo, ne to horní. A to by mělo být jedno, ne? A tak když bych to narval k tomu... Protože bychom Štěpána přesunuli sem, vole. Canko! Když ty kouzelníci se snaží podtrhnout ten tácek, ten obrus. Počkej, Fando, pak nemá taky ty být vtipy, ještě jak jsem víc to nepovedl. náhodou, tohleto. Přesně. To by nemá nic. Chudák. Kámo. Ono je to trošku jedno. Vyklopit. Jde o to, jestli to bude jedno Evě. Jo, Na čem musíme tam dát ten druhý, ty tam fungujou. Ležíš na tvrdý. Štěpáne, stávej, my ti chceme pomoct. Štěpáne, je to pro Evu. Chábře. Pro Evu to děláme, že jo, Evo? Jo. Tak počkej, ale tak teď už pod něj vložte tohleto. Ty ho nadzvedneš. Myslím, že Eva se s ním bude chtít někdy žít. Zvedni ho! Ale to je ještě daleko, zase nepředbíhám. Jo. Vemte mu ruce.
Nedá se. Ty vole, svedino. Je to tam, pojď se lehnout. Takhle to hnusný. Proč to prohodil? Ale ne, on spí dole, já spím nahoře, takže v pohodě. Ale takhle to hnusný. Jo? Měl jsem dát to bílý. Ale piču. Tak se podívej, jak to nefunguje teďka. Ty vole, kurva, hoši, jsme to nevymokali. Proč jsme pak nedali to bílý? Sorry, kámo. Nevíte, kde mám pivo. Tamhle to projď, to bude lehký, tam nemá nic. Tohle nejsem. No, máme z toho šachovnici. Počkej, kámo, ale Ty já vole, myslím, to že ne. tady máš odsunout víc. Ale piču. Protože to sem nesedí, vole. Ale jo, tohle je mrzký sen. Ale ono to víc nejde, víš co? Ale to je úplně u strany. Prohoď to říkám. Ježíš kurva, ta slivka mě hituje. Dobře, jak to Ty říkám? vole. To je ty, už nevím. Počkej, Evče, 6 lidí by mělo být, raz, dva, 3, 4, 5, 6. A jeden bude Nahoře. jeden bude nahoře a jeden... Počkej, máme 7 lidí. Teda, jo. Počkej. 18. Takže krásně můžeme Počkej, a počkej, jak to bylo? jeden Raz, dva, natáčet. 3, 4, 5, 6 Hej, a fajn. jeden nahoře. Ej, pojďte to zkusit. Máš... Pojďte razem. Já mám pocit, že to je ten mým s tou rakví. Tohle se je v pohodě, tohle se žije. Tohle se je debil, vole. A tady je Jana. No. Počkej, že se celý zvedne do stole? Ne, jenom do... Ne, takhle Já jsem pěkně slabý, ale. No, počkej, ne, A teď se musím hýbat. Bohužel v té tmě to nejde vidět ani s bleskem. Hele, nelže, jo. Já tě reportuju. Já jsem někde ztratil klíče, poslouchej. Já potřebuji chcát. Už to nedávám. Pojďte tančit okolo. A počkej, já bych to trošku posunul tady. Jak to? Ne, jak Egypťani. Všichni přežili dobrý. To je Čapí hnízdo. Hocanga tata! Hoto! To je plný čarodějnic 2. A tady kozy. Takže okej, šupta. To bychom na tomhle mohli něco vařit. Ty Třeba vole- pípnou kaši na tom vařit. Burst guláš bych na tom udělal. Táta pochválí, že jsme to spali. Dyškovou. Až mě to. Do piče! Do piče, Fando, co jsi to proved? To voní. Tak se třeba mega vypadá, že... To chodí s Bohuslávkovou. Počkej, tak no, dneska Bohuslávka, ona matuje teď. Chodí s Tomášem Picem a teďka vypadá Fanda úplně jak on. Podle mě ty tady vypadáš úplně stejně jako jakýkoliv outfit. Fando už ne, ty vole. Tak vezme ten zbytek, že jo? Ty vlastně ne, jak ty jsi jakoby úplně bez vlasy, ne ani... Čím? Přes oheň. Co to bylo za kombo? Byl takzvaný hot na oheň s překotoulmo. Výborné, Ještě jeden. výborné. Ještě Chválím. jeden, jo? Jsi talent. Hele, děláš lepší kotoul, než když já jsem střízlivý, takže dobrý, jo. Tak, počkej. Většina holek na gymnastice. Točíš? A to byl 15. A zpozdil se pouze o minutu. Je totální světlo. A my jdeme asi chrápat. A Fanda se... A Panda se oživil zase. A já Ne. jablíčko. Jablko, oblko, tyblko. Jdem dovnitř. Pando, máš tam toho burta. Já si myslím, že to byla A výborná hodinky. Jo. Jdu se vychcat. Když chce do toho. Jo, ne. Já budu Ne.
No, a tak to se hasí, vole, tak. Takže mi poštěš nohy, vole, já jdu odsud, tam to nejde. Ještě se trefit, Fando. Fando. Ty jsi tam mimo oheň, jo? Tak já myslel, že jsi to už uhasil. Kdyby si nechával time, tak já klidně budu hasit vlastním nástrojem. Vlastní hadicí? Ano, ano. A vlastním zdrojem tekutin? Ano, z mého močového měchýře, tam se nabírá výborná hasící směs. Stali v sauně u Betty. Jo, počkej, jak se pochceli ty kamna. Cože? Jo, pochceli kamna a pak je zalili tím Šampáněm. bohemkou. Jo. To ani nevím.